V lidském životě existují údoby, kdy je člověk obzvlášť náchylný k vznikem obezity. Mohli bychom je nazvat například riziková údoby. Sami víme, že řada žen tloustne, když otěhotní po porodu a po přechodu. To znamená, když dochází k závažným hormonálním změnám v životě ženy. Podobně rizikový údoby je například i doba počínající v puberty, kdy děvče neví, co smí jíst, kolik smí jíst a má někdy trpí velikým hladem. Pak rizikové údobí je například i doba, kdy začíná děvče nebo žena užívat antikoncepci. Obzvlášť ty dřívější antikoncepce, které měly v dostatku estrogenu, ženské hormony. Tam vždycky se přibralo 5-6 kilo, aniž by ta dotyčná tušila. A tady základní trend by měl být seznámit veřejnost s údobími, které jsou nejrizikovější pro vznik obezity. To znamená těhotenství, doba poporodní, nedat na to, co říká stará babička, jest co nejvíc můžeš. Můžete přibrat pár kilo, ale nesmí to být 15-20, jak se někdy stává. A je řada jiných situací, kdy se přibývá na váze. Třeba pro muže, že se ožení. Tchyně dobře vaří, manželka dobře vaří, vznikají nové chuťové návyky. A ještě existuje řada jiných. Ano, ty společenské faktory tam jsou velmi často, třeba často ztráta zaměstnání, kdy vlastně člověk ztratí, když je dlouhou dobou nezaměstnaný, ztratí takové ty pracovní návyky, naučí se pravidelně dívat třeba na televizi, ztratí vlastně chuť k pohybu, samozřejmě i s nastupujícím nedostatkem financí může změnit jídelníček ve prospěch těch takzvaně nezdravých potravin a samozřejmě potom přibývá na váze podstatně rychleji. A tam může být ještě další věc, když člověk z jednoho stravovacího návyku, třeba těžká fyzicky náročná práce, přejde na práci výraženě lehčí, má slušné příjmy a jí stejné množství energie, pojídá stejné množství jídla, tak pochopitelně, že za půl roku může přibrat 10-15 kilo. Protože on přijímá energii, jako by těžce fyzicky pracoval a přitom těžce fyzicky nepracuje. A to je nesmírně častý a důležitý vznik obezity u mnoha lidí a řeknou si, já jim stejně, ale přitom je podstatně více, než by jíst. Ano, je to bohužel často i taky, že vlastně obezita je vlastně takovým následkem určité závislosti, že řešíme některé problémy, vlastně kompenzujeme je nadbytečným jídlem a v podstatě bohužel je obezita dneska jedna z těch nejčastějších závislostí, které se ve společnosti objevují. A tady se jídlo vlastně stává jakousi drogou, kterou kompenzujeme své problémy, své nedostatky, své frustrace.